vás tady vítáme, dámy a pánové. Mým milým hostem je Martin Jotov a Martin je coach, spolumajitel společnosti, která se věnuje nanotechnologiím a organizátor konference pro rozumění mysli. A dneska se tady budeme povídat na tohle téma. Tak Martina, děkuji, že jsi přijal pozvání. Děkuji za pozvání. A v první řadě mě zajímá, protože minulý rok jsem viděl tvoji přednášku, která byla úžasná. Jmenoval se to Šťastný jako děti, výkonní jako vrcholoví sportovci a moudří jako mudrci. A strašně se mi líbilo, jaký jsi tam měl jako feeling, nebo jak jsi to užil, to bylo vidět. A zajímá mě, ty jsi tam mluvil o tom, že v podstatě dřív měl obrovský strach z lidí. A najednou jsi tam přednášel, jako by to nebylo. Co ti pomohlo k takovému jakoby zdravému sebevědomí? Já jsem s tím kdysi velmi bojoval a ta moje první cesta v minulosti byla ta, že jsem se strašně bál mluvit na veřejnosti a ten strach jsem se snažil porazit. Takže jsem se schválně vystavoval do situací, abych s ním bojoval a jako byl to náročný způsob, ale taky se to dá. To je jako když má někdo strach z klaustrofobie nebo strach z úzkých prostorů a schválně se nechává zavírat do tmy a do nějaký malé krabice, takže to byl způsob, jak lámat ten strach. A z hlediska toho, když jsem přišel k tomuhle porozumění, o kterém jsem vyprávěl, tak ta něco, čemu můžu říct sebedůvěru, přišla úplně sama. Protože jsem se uvědomil, že veškerý strach a všechny pochybnosti jsou tvořeny jenom myšlenkami. A ty myšlenky prostě přicházejí, odcházejí a pokud jim nevěnujeme nějakou z pozornosti, tak to, do čeho se dostaneme, je sebedůvěra automatická. Absence pochybností. A jo, tam ty pochybnosti jsou a moc nás nezajímají. Takže předtím, než jsem šel na scénu, tak se mi klepaly ruce a klepaly nohy a vůbec jsem nevěděl, co budu říkat. Ale protože už mě to moc nezajímá, jak se zrovna cítím, a nebo co mi běží hlavou, už se tím tolik nezabývám jako v minulosti, tak jsem vylezl na scénu a ve chvíli, kdy jsem tam stál, tak většina těch strachů a stresů spadlo pryč. Takže to není nic, co bych dělal, ale ve chvíli, kdy rozumíš tomu, jak fungují myšlenky a jak náhodní jsou a jak je zbytečný si s nimi dělat starosti. A že nám vůbec nic nemůžou udělat. Nic špatného nám žádná myšlenka nemůže udělat. Že naše jádro je naprosto zdravý a nezávisle na tom, kolik nešťastných, smutných nebo naštvaných myšlenek v hlavě mám, tak mně se opravdu nemůže nic stát. No tak vylezeš na scénu a trošku se klepeš a bojíš. A nejhorším se omluvíš, když si přeřekneš. A to je tak všechno, co si dělal. To je hezký, no. Mě se občas lidi ptají, jak to, že jsem tak v pohodě a jako bych měl, oni říkají někteří, jako všechno v pí, jo. A jak to v tý matematický, jako no. Vlastně to úplně ne, v takovém jako ženském orgánu. A jak to vidíš ty, opravdu lidi s tímhle porozuměním jsou opravdu jako flegmatici, kteří mají všechno na háku, nebo jsou to lidi, kteří opravdu fungují v téhle společnosti nějakým způsobem, který je funkční, bych to nazval asi. A myslím, že to je přesně naopak. Lidi, kteří rozumějí tomu, kým jsou a jak funguje lidská mysl, tak naopak se velmi starají o ostatní lidi a velmi intenzivně žijí. Ne všichni, jo, ale velká část z nich začne žít mnohem intenzivněji. Začne jim na spoustu věcí záležet, ale trošku jiným způsobem než předtím. A předtím, než ten člověk porozumí, tak často, když o něco usiluje, tak toho chce dosáhnout proto, aby se začal cítit dobře. Proto, aby měl dost peněz, aby konečně se přestal bát. Proto, aby byl šťastný. A děláme spoustu věcí a dáváme do toho spoustu energie, ale to není nic špatného. Prostě potom takových lidí chodí po světě hrozně moc a jsou tu manažeři a sportovci, kteří od rána do večera dřou a makají. A mají třeba i výsledky. Ale vedle nich existuje spousta jiných lidí, kteří mají ještě lepší ty výsledky, ale vypadá to, jako by tam byla mnohem větší lehkost. Taky musí dřít, sportovci musí makat. Jo, manažeři musí trávit spoustu času jednáním a povídáním si s lidmi, ale je tam jakási lehkost. A někdy to těm lidem připadá, že se vůbec nestarají. Ale je to daný tím, že oni nemají toho tolik v hlavě, že nevypadají ustaraně. Je obrovský rozdíl mezi tím dělat si starosti a že mi na něčem záleží.
To, že mi na něčem záleží, neznamená, že si budu dělat starosti. Často tohle bývá u maminek s dětma, že zaměňujou, a nebo rodičů obecně, že zaměňujou lásku nebo pečlivost za dělání si starostí. Já mám dvě děti a myslím, že se o ně snažím starat a záleží mi na nich strašně moc, ale dělám si pramálo starostí s tím, jak se chovají, s tím, co dělají, jaká je jejich budoucnost. A stejně tak je to s firmou. Myslím, že jí věnuju hodně času a pozornosti a snažím se, záleží mi na tom, aby dobře dopadla, ale nedělám si kvůli ní moc starostí a vím, že ať dopadne nebo nedopadne dobře, tak já budu v pohodě. Mně, tomu pravýmu Martinovi, tomu vědomí, tomu té pravý podstatě, kterou jsme, se nemůže nic stát. Maximálně přijde spousta myšlenek, které tam chvilku povedou a přinesou sebou pocity a pak odejdou pryč. Takže kdybych mluvil za sebe, tak myslím si, že jsem spíš zodpovědnější, než jsem byl v minulosti. Protože ten čas, který jsem předtím trávil starostma a přemýšlením a vymýšlením věcí, a tak trávím tím, že jsem s lidma, že jsem sám se sebou, že jsem v pohodě. Že mám čas na připravování se, ale ne takový to, že co kdybych to pokazil, ale na to, že se připravuju na konkrétní schůzku, konkrétní fakta. Nezabývám se tolik analýzama a nezajímám se tolik o to, co si o mě kdo myslí. No, jako vidím ve svém životě, že to je obrovská věc, jako nechat ty starosti najít. A vlastně Michael Neal o tom v knižce mluví jako taková emotofobie, myslím, že to nazývá. A často se vlastně setkávám s lidmi, se kterými se bavím, že vidím, že nepřijímají to, co zrovna prožívají. Mm-hmm. Že to je velký. A jak jsi měl ty jiných věce? Myslím, že stejně jako skoro všichni ostatní. Já myslím, že od dětství slýcháme dobrý rady rodičů a příbuzných. Nebuď smutný, neboj se, nepláč, nestresuj se. A myslím si, že už od dětství si vytvoříme nějaký podivný názor na to, že tyhle ty emoce jsou špatné, že bychom je měli schovávat, nebo že bychom se snažili nějakým způsobem zamaskovat, změnit, něco s nimi udělat. Místo toho, abychom je stejně jako ty malinký děti, kterými jsme všichni byli, abychom se je prostě prožili. Ta emoce u toho dítěte trvá pár vteřin, někdy pár minut. Prožije si to, odbyde si to, možná si pořve a je to pryč. A vrátí se zpátky do toho svého šťastného normálu. Ale postupem času, asi možná díky radám těch dospělých a vlivu té společnosti, začneme se těm emocím bránit. Začneme je rozlišovat na dobrý a špatný a zadáme vlastně svý mysli úkol, aby nás prováděla životem tak, abychom se vyhýbali těm nepříjemným a vyhledávali co nejvíc příjemných věcí. Zní to racionálně a normálně, ale je to pekelná práce. Je to tak 24 hodin, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce. Snažit se pořád přemýšlet o životě tak, abych měl co možná nejvíc hezkých věcí a co možná nejméně těch ošklivých. A když máme teda ty nepříjemné pocity, tak se je snažíme nějakým způsobem zamaskovat, no, ale pak je potřebujeme vyventilovat. Jo, nebo je utlumit práškama, nebo alkoholem, nebo drogama, nebo čímkoliv jiným. Protože už jsou ty pocity v nás tak naakumulované a tak nepříjemné, že prostě si potřebujeme uvolnit, no tak také zkoušíme nějakým způsobem ty pocity omámit tímhle tím způsobem. Zkoušíme se vyhýbat věcem, kde víme, že se začneme bát. Třeba mluvit na veřejnosti. Prostě si uděláme v hlavě nějakou přesmičku, že ten nepříjemný pocit, který cítíme, je vyvolaný tím mluvením na veřejnosti. Ale z principu věci je to nemožné. Mluvení na veřejnosti nemůže způsobit nepříjemný pocit. Vypadá to tak, a možná 70% lidí nesnáší mluvení na veřejnosti, možná je to jeden z největších strachů úplně na světě. Ale z principu věci, co má co společného mluvení na veřejnosti s pocitem strachu. Je to mluvení, tak jak se bavíme my dva spolu, tak když mluvím na veřejnosti nebo s tebou, tak je to, že vydávám nějaký zvuk. No ale navíc tam můžu mít spoustu myšlení, že to je něco úplně jiného. Vždycky je to myšlení, které způsobí ty nepříjemné pocity. Ne ta situace,
Je to naše vlastní myšlení, které bereme vážně, které nám říká, mluvit jeden na jednoho je pohoda, mluvit jeden na pět, no to už je horší, ale jeden kus je nemožný. Je to nějaká neuvěřitelná myšlenka, která se nám v té hlavě vytvořila během toho života a některým lidem se nevytvoří. Některý lidi nad tím vůbec nepřemýšlí a ta myšlenka prostě přijde a odejde a nezabývají se tím. Ale většina lidí, co znám, tak má, jakmile mají mluvit na veřejnosti, tak se trošku rozklepou nebo se cítí nepříjemně a hodně lidí se cítí velmi nepříjemně. A já jsem mýval úplně to samé. Teďka tu myšlenku mám taky, že to je něco jiného, ale protože myšlenek máme za den tisíce a tisíce, tak proč bych se zrovna zabýval tuhle stranu. Takže jakmile pochopím, že pocity jsou vyvolávané myšlenkami a ne jinými lidmi, vnějšími okolnostmi, množstvím peněz na účtě, tak už nedává žádný smysl snažit se vyhýbat nějakým situacím pro to, abych se dobře cítil. Je to všechno jenom otázka toho, co se zrovna odehrává v mojí vlastní mysli. A můžu to brát hrozně vážně, anebo to můžu nechat být. Lidi, co to berou hrozně vážně, tak má ještě druhou možnost začít to myšlení měnit. Pozitivní psychologie nebo lingvistické programování. A je to o 100% lepší, než být pod vlivem těch nepříjemných pocitů a těch nepříjemných myšlenek. Dokážeme nějakým způsobem se pokoušet kontrolovat to svoje myšlení. A protože těch myšlenek jsou tisíce za den, tak je dokázat všechno kontrolovat je opravdu velmi náročný. Navíc většina jich ještě v podvědomí někde, takže jako kontrolovat podvědomí, to je vlastně další soustava technik. Mnohem účinnější pro mě bylo zjistit, jaká je podstata těch myšlenek a jaká je podstata moje. Pokud moje podstata je vědomí, který je nezničitelný, pokud bychom se na to podívali z pohledu fyziky nebo nějakého vědeckého pohledu, tak bychom mohli říct, že jsme tvořeni energií. No, hmota je víceméně energie a je nezničitelná. Je trvalá, nepodléhá času, je nekonečně kreativní. Tahle ta forma, naše tělo se neustále mění. No, buňky umírají, přicházejí, odcházejí. Myšlenky pořád přicházejí, odcházejí. Pocity se neustále mění. Naše okolnosti jsou velmi labilní. To, co zůstává, jsme my. Ten pocit přítomnosti, to pravý já, zůstává pořád stejný. Ještě nikdy nikdo nezažil okamžik, kdyby nebyl přítomen. Ten pocit přítomnosti, o kterém se říká, o kterém se mluví jako sense of being, presence, to já jsem, tak to je něco, co s náma je trvale. To nikdy nikam neodchází a nikdy se tomu nemůže nic stát. To je naše pravá podstata. A do tohohle prostoru, to já jsem, přicházejí myšlenky. Jsem smutný, jsem nešťastný, jsem všelijaký. A ty přicházejí, odcházejí. Ta podstata pořád zůstává. A jakmile tohleto vím, jakmile vím tohleto sám v sobě, no tak co je za problém, že mám zrovna špatnou náladu. Nechám jí být, stejně jako to malé dítě, chvilku si v ní pobydu a pak se zase vrátím zpátky do toho, já jsem, do té přítomnosti, do toho přirozeného štěstí, radosti. Teď napadlo, jak jsi mluvil, tak se setkávám teď jako s lidmi, kteří mají nějaký fyzický problém, ale nemají jakoby diagnostikováno od lékařů nic, co by jako naznačovalo, co mají dělat, nebo jaký lékařky si mají vzít, nebo jakým způsobem se mají uzdravit, protože nic není nalezeno. A tyhle lidi si začínají uvědomovat, že teda problém leží někde v psychice. Vím, že se setkal s Mojkou a že teda měla problémy s tím skoro vstát. A že asi po dvou setkáních, teda díky vlastně coachingu, díky porozumění mysli, začalo fungovat to její tělo. Máš ještě nějaký případ jakoby člověka, kterýmu se to stalo? Těch případů je opravdu hodně. Jo. Já možná budu mluvit sám o sobě. Když jsem předtím byl nemocný, tak jsem byl opravdu nemocný, bylo to strašně vážný. Stačilo mít nějakou chřipku a člověk ležel v té posteli, nebo jsem ležel v té posteli a přemýšlel jsem o tom, jak je to nepříjemná záležitost. A čím víc jsem přemýšlel, tím hůř jsem se cítil. Přemýšlel jsem o tom všem čase, co strávím tím, že jsem v posteli, nemůžu pracovat nebo nemůžu něco dělat. Ten prožitek té nemoci byl mnohem horší.
prostě ten, řekněme, ty fyzické symptomy byly podobné, a jenom to, co z toho ta moje hlava udělala, bylo, že ten můj prožitek toho byl mnohonásobně horší. A to je ten rozdíl zase, když se vrátím těm dětem. Jo? Děti jsou často nemocní, můžou mít velmi vážnou nemoc. Můj syn má třeba někdy 39,5 stupně, a on si u toho hraje. Jo? Jindy má 39,5 a lehne si do postele, protože nemá energii a leží. Ale velmi často se stane 38,5, 39 a on je v pohodě. My jsme z toho nešťastní jako rodiče, možná víc než on. A kolikrát se to stává i u mnohem horších nemocí. Jo? I u velmi vážných nemocí, kdy ty děti mají třeba rakovinu nebo tohle, tak oni někdy jsou ty, kteří uklidňují ty svoje rodiče, že to všechno bude v pořádku. Rodiče jsou vystresovaní, protože mají v hlavě spoustu myšlení a ty to dítě uklidňuje. Takže tohle je ta psychika s tou fyzickou stránkou, jakkoliv tu fyzickou naší stránku my prožíváme skrz svoje vlastní myšlení. My nejsme napřímo napojení na to, abychom byli schopni prožívat naše tělo. Když nemyslíme na bolest, tak ta bolest pro nás neexistuje. Pokud myšlenka bolesti není součástí našeho vědomí, tak pro nás v našem prožitku neexistuje. A to mě se stává velmi často, když mě třeba bolí záda a teďka jsem najednou ponořený do coachingu nebo do nějaký práce, tak kam ta bolest zmizí? Jsem prostě najednou ve flow, jsem ve stavu prostě vytržení a povídám si s někým, jsem plně pohlcený tím rozhovorem a najednou ta bolest někam úplně zmizí. Není součástí mýho vědomí, ta myšlenka tam není. A jindy člověk ani nemusí nic mít. A jenom když si na to vzpomenu, tak mě začnou bolet záda. Mě nebolej, najednou na to začnu myslet a trošku jako hypochondr si prostě sugeruju tuhle bolest. Jak je tohle možný? Jak je možný, že v situaci, kde se fyziologicky nic nezměnilo, tak já bolest necítím a jindy bych měl být fyziologicky v pořádku a jenom si sugeruju a pomyslím si něco, najednou mě to začne bolet. No, ukazuje to jenom na tu sílu té mysli, na to, že skutečně to, co my prožíváme, jsou naše myšlenky. Myšlenka je myšlenková realita, která je vytvářena společně s tím vědomím. Takže jakmile někdo začne tušit, že to s tím tělem není tak úplně jednoduchý, že to není jenom o tom opravování toho těla, že opravdu ten způsob, jak to prožíváme, je skrz to myšlení, tak se začne dívat jiným směrem, než se díval do té doby. Neznamená to, že se přestane starat o to tělo. Zcela jednoznačně, podle všech možných výzkumů, se ukazuje, že stačí chvilku negativně přemýšlet. Během 3 minut negativního přemýšlení se už na různých přístrojích se začnou projevovat změny v mozku. Začnou se produkovat ten známý syndrom uteč nebo bojuj. Do těla se začnou vyplavovat kortizol, adrenalin, cukr do žil. A spouští se ta stresová reakce. No, ona je určená k tomu, abychom ji tam měli chvilku. Abychom ji tam měli půl hodiny, když někde bojujeme, když naši předci bojovali a utíkali před tím šavozubým tykem. Jenomže my ji dokážeme pomocí našeho myšlení, které jsme si rozvinuli, vyvolávat 100krát denně, 500krát denně. Některý lidi v ní žijou 24 hodin denně, protože ani nespějí. No a když takhle jedou několik týdnů, měsíců, některých případech dokonce 10 let, teďka si do toho těla neustále produkujou ty stresové hormony. Potlačuje se jim imunitní systém, odpojují se určitý části toho těla, které jsou ve stresu, nejsou potřeba, rozmnožovací systém, boj s dlouhodobýma nemocma. Jo? Když člověk utíká před šavlozubým tykem, no, tak to tělo nemá úplně strach o to, že by umřelo na rakovinu. A všechny svoje energie dává do toho běhu, jo? Proto se nám nalije krev do nohou, do rukou, abychom mohli bojovat nebo utíkat. Takže my jsme se jako společnost naučili opravdu stresovat od rána do večera pomocí svého vlastního myšlení. A pak si ještě přečteme knížky, kde někdo popíše to, co jsem řekl já, a řekne nám, že stres je nebezpečný. Tím to všechno ještě zazníme. Protože nejen, že máme ten stres, ještě si o něm začneme myslet, že je nebezpečný, a v ten daný okamžik je to opravdu smrtící koktejl. Bylo uděláno některé ze strašně zajímavé studie, které ukazovaly, že lidi, kteří mají hodně stresu, tak jsou celkem zdraví nebo dokonce velmi zdraví, ale úplně nezdraví jsou lidi, kteří mají hodně stresu a přitom si myslí, že stres je nezdravý. Takže zase i taková věc, jako jsou chemikálie v těle, jsou ovlivňovány tím,
co si o nich myslíme. Pokud si myslíme, a byla to udělána studie někde na asi 30 tisících Američanech, opravdu velká studie, kde lidé, kteří měli vysokou míru stresu, tak je sledovali po dobu 10 let, rozdělili je do tří skupin lidí s malým stresem, s velkým stresem a s velkým stresem, který si mysleli, že velký stres je nebezpečný. No tak jediný, kteří umírali opravdu intenzivně, byli ty s velkým stresem, který si mysleli, že je nebezpečný. Ty, kteří měli hodně stresu, ale mysleli si, že to je pohoda, tak byli skoro zdravější nebo dokonce zdravější než lidi, kteří neměli žádný stres nebo ho měli relativně málo. Takže i takovéhle věci, jako je chemikálie v tom těle, která je popsaná prostě fyziologicky, co to s náma ten stres dělá, tak zase ta interpretace, to, co si my o tom myslíme, je zcela zásadní pro to, jaký ty výsledky jsou. A proto Monika, si myslím, na základě krátkého rozhovoru si uvědomila, co dělá každý večer před spaním, co dělá během dne. Přemýšlí o své nemoci, přemýšlí o svém životě, jak se jí špatně chodí, jak v obchodě se to umí platit, protože má zánět kloubů a tohle. A poměrně značnou část toho dne trávila tím, že přemýšlela o tom svém životě a pak zbytek dne trávila všema technikama, jak se toho stresu zbavit. A už jí nezbýval žádný čas na to si užívat z toho života. Pak najednou začala. Během jednoho měsíce, ne, že by se úplně uzdravila. Prostě to tělo už bylo tak poškozené, že asi je těžký, aby najednou ze dne na den se všechno uzdravilo. Ale byl to poměrně velký rozdíl, že dokázala prostě přijet na naší konferenci a vyjít na pódium a mluvit tam. A tohle se děje v řadě případů. Někdy se lidi úplně utraví, někdy dokážou s tou nemocí žít. Není to tak, že jakmile to člověk pochopí, tak najednou z ničeho nic je zdravý. Takhle to nefunguje. To tělo má nějaké své zákonitosti, ale můžeme mu výrazným způsobem přitěžovat, můžeme mu pomáhat a ty jeho strasti můžeme prožívat mnoha různými způsoby, podle toho, jaký zrovna myšlenky nám v hlavě běží a jak je velmi vážné. No, jsem rád, že jsi to řekl, že to není jako všelek na všechno. Zároveň věřím tomu, že vstane asi spousty otázek lidí, kteří prostě něco takového nepříjemného prožívají. A co bys jim doporučil ze své zkušenosti, že by mohli pro sebe udělat jako první krok? V první řadě to, co nejvíc podle mě dokáže změnit život jakýhokoliv člověka, je, jakmile pochopí, kým doopravdy je. Kým jsme, jakmile toho to pochopíme, jakmile pochopíme, jak funguje naše mysl, tak je to ten nejlepší lék na všechno. Není to samospásný, nikdy to neznamená, nevím o nikomu, kdo by najednou přestal mít špatný nálady, nebo se mu začaly vyhýbat nemoci. Takže tohle je nejlepší rada, kterou dávám sám sobě, všem svým klientům, všem svým známým. Prostě poznejte sama sebe, kým jste. Jakmile se nám ta hlava vyčistí, jakmile si přestaneme dělat tolik starostí, tak to, co začne fungovat, je zdravý rozum. My jsme dokonale vybaveni k tomu, abychom tím s tím životem prošli velmi, velmi dobře. Naše tělo je neuvěřitelný mechanismus. My si tady spolu povídáme, ale v průběhu toho našeho povídání každý z nás dělá přibližně, se udává snad 100 milionů operací za vteřinu. Se odehrává možná 100 miliard operací za vteřinu. Jo, prostě to je neuvěřitelné množství procesů, který každá buňka v těle vykonává. Jo. Možná je to číslo ještě třeba milionkrát vyšší. Jo. A vůbec se s tím nemusíme dělat starosti. Prostě tady sedíme, mluvíme spolu a rozumíme si, aniž bychom hnuli prstem. Prostě to jsou zcela automatické věci. Vidíme se, slyšíme se, dýcháme, bojujeme s bakteriemi, takový tady okamžik. Trávíme jídlo, které jsme snědli, nebo pijeme tam ten čas. Prostě všechny ty věci probíhají neuvěřitelně efektivně. Aniž bychom se my museli tím jakýmkoliv způsobem zabývat. Z tohohle pohledu my jsme opravdu dokonale vybaveni. Prostě jaký IQ bych já musel mít, abych byl schopen řídit všechny ty procesy ve svém těle, kdyby to bylo na mě. A ono není. Není to na mým vědomí, není to na mě, na vědomí Martinovi, na to, abych to z té věci řídil. Je to něco, co běží úplně automaticky. A je tam strašně moc signálů a věcí, které se snaží s náma komunikovat s tou naší vědomou částí. Jo. Bolest, nepohodlí a tak dále. Ale my, protože jsme tak totálně pohlcení svým myšlením, všema těma svýma starostma, tak už to skoro ani neposloucháme. Cídle. Lidi jedí a
prostě cpou do sebe všechny možné věci, vlastně ani si nevšimnou toho, že mají alergii na něco. Jo, prostě to do sebe cpou, protože jedí tak rychle, jak si to ani nedokážou uvědomit. Jo, takže třeba jenom hlad a obecně pocit žízně a všechny tyhle věci jsou neuvěřitelně složitý procesy, co v našem těle běží. Ale my nejíme, když máme hlad. Spousta lidí jí, protože je čas jíst, protože to je tak nastavený, jo? Pojď na jídlo, pojď na oběd, je čas oběda. Takže my ignorujeme všechny ty signály. Žijeme, nežijeme v kontaktu s tím naším tělem. Prostě ho neprožíváme. Používáme ho k tomu, aby nás někam dovedlo, abychom se tam mohli sednout a přemýšlet o tom našem životě. Ale jakmile s ním zase začneme trošku žít, začneme ho poslouchat, začneme ho cítit. A to jsou meditační různé techniky, kde lidi se jenom začnou znovu se soustředit na to svoje tělo a po první životě si vlastně uvědomí, že cítí, že i když nic nedělají, tak prostě v těch rukách je cítit ten život. Jenom když na to pomyslíme, tak si najednou uvědomíme, že tam jako by tam koloval nějaký život. Takže já myslím, že jakmile díky tomu porozumění nebo čemukoliv jinému se nám povede vyčistit ta hlava, tak se napojíme zpátky na náš zdravý rozum. Začneme slyšet svoje vlastní tělo a víme, že máme navštívit tamhle z toho doktora. Že nám to prostě řekne náš zdravý rozum, že tenhle ten doktor je ten správný pro nás. Začneme cvičit intenzivněji, začneme jíst zdravěji. A není univerzální rada na to, jak by někdo měl přesně žít. Prostě to, co funguje jednomu člověku, nebude fungovat druhému. A jak poznáme, co je ideální pro nás? No, jsme v kontaktu s tím naším tělem. Posloucháme ho. Prostě se díváme na to, co na nás funguje. A to je hrozně těžký, když od rána do večera přemýšlíme o tom, co je známo nepořádku a v naší práci a tohle, no tak prostě tu bolest ani necítíme. Potkal jsem člověk, který učí lidi chodit. Jo? Ukazuje, jak skoro všechny a pomáhá profesionálním sportovcům a dětem a lidem velmi starým, který údajně už by neměli být schopni pořádně chodit. Jo? Nebo je všechno bolí, záda je bolí a tohle. A on je přesvědčený a má velmi kvalitní výsledky na to, že ukazuje, že obrovská část bolestí, které máme a problémy, jsou způsobeny jenom tím způsobem, jenom tím, jak chodíme. A učí lidi chodit. Jo? A je to strašně přirozený, protože malí děti, když chodí, tak prostě nedupou. Jo? Oni prostě chodí velmi, velmi pružným způsobem a drží přirozenou tuhle rovnováhu. On neučí lidi, že by jim řekl, jak mají správně stát a tohle z toho. On jim jenom ukazuje, že to tělo jim říká, co je nepořádku, jak správně nechodit. Že tam ty odezvy tam jsou, jo, a prostě to dupání a všechny ty věci jsou něco, co toho člověka dokážou vrátit zpátky. Takže pokud on je přesvědčený o tom, že, a ukazuje to na svých výsledcích, že jenom tím, že naučí lidi správným způsobem chodit, což je to nejpřirozenější, jo, no tak možná existuje celá řada jiných věcí, které, když začneme dělat správně, tak jak nás příroda naučila, jak jsme byli narození, tak možná spousta věcí zmizí. Když se podíváme na naši stravu, jo, tak prostě celý život všichni slibujou, že prostě stloustnu a že přestanu sportovat. A já jsem se třeba všimnul toho, že když toho málo dělám, nebo dělám hodně sedavý práce, tak nemám hlad. Nemám hlad, tak nejdu jíst. A zjistil jsem, že třeba celý den nejím. Jindy jsem venku v přírodě a někde běhám a jim jak zjedaný. Třikrát, čtyřikrát denně velikánský plece. A zase je to ten mechanismus. Prostě jsem se naučil už před lety poslouchat svoje tělo a snažím se jíst, když mám hlad. A to je celkem ekologický. Je to Michael Neal spolupracoval s McKenou a se spisovatelem na té knížce o hubnutí a vlastně jejich nějaký základní zásad. Ty byly hrozně jednoduchý. Jeste jenom, když máte hlad. Jeste, co chcete. Vychutnejte si každé sousto. A to třetí bylo, už nepamatuju. Bylo to prostě zase něco úplně jednoduchého. Ale jeste, co chcete a vychutnávajte si to jídlo. Ale to my neděláme. Jo? Nebo velká část lidí prostě sedne k jídlu, rychle to do sebe naháže a vůbec ani neposlouchají, co to s nima udělá. Takže naslouchat tomu svému zdravému rozumu, tomu svému tělu a samozřejmě zajímat se, číst knížky a vzdělávat se. No, to určitě není nic špatného. Ale pak zase použít zdravý rozum na to, abychom věděli, co aplikovat a ne slepě následovat ten nejmodernější trend, který zrovna teďka běží. Já souhlasím, no. Jsem si vzpomněl na to,
jak říkáš, ten zdravý rozum, no, tak jsem si vzpomněl teď na kurz, kdy to, aby si člověk zvýšil víc hojnost jako finanční, tak se tam odsucávaly peníze a měnil se tam vztah s nima. A když si na to vzpomenu, tak se mi to zdá strašně vtipný teď. A v ten moment to člověk dělá tyhle věci. Tak jo. Já bych chtěl, abys pozval vlastně 29. a 30. března bude konference. A tak na co bys lidi pozval? Je to už třetí ročník a lidi se nám vracejí a myslím si, že je to unikátní příležitost tomu potkat se s lidmi, kteří cestují po celém světě, z Ameriky nám přijedou, z Anglie a dalších zemí. Je to příležitost, jak se na dva dny ponořit do studia sama sebe. Celá ta konference je o tom, aby člověk poznal, jak on funguje. Každý účastník poznává, jak on funguje. Ne jako nějaká teorie, kterou někdo vymyslel, jako nějaká rada, jak by někdo měl žít. Ne, je to příležitost to poznat sama sebe a zjistit, že jsme neuvěřitelně výkonní, že jsme stvořeni k tomu, jak jsme, abychom byli úspěšní. Ne v každém cíli, který si stanovíme, že všeho dosáhneme, ale v tom, abychom žili šťastný, spokojený život, abychom měli naplněný vztahy, abychom měli sebevědomí, abychom byli schopni překonávat překážky. Tohle to všechno v nás je zabudované. Ta konference je hlavně o tom, aby lidi, kteří tam přišli, tak aby si to ošahli, aby si to vyzkoušeli. Někdy lidé třeba poslouchají takovéhle povídání a to trvá půl hodiny, nebo čtvrt hodiny, nebo hodinu. Ale naší hlavě někdy trvá dny, nebo třeba celý den, než se to všichni zastaví a zpomalí. A toho ta konference je, proto ji schválně děláme na dva dny. Aby lidi měli čas trošku zpomalit, aby ta hlava se zpomalila. Začnou se dívat jiným směrem, než se dívají normálně na všechny ty své starosti. Během těch dvou dnů se dívají dovnitř, dívají se na to, jak funguje lidská mysl. A mají kolem sebe lidi, kteří se zajímají o to samé. Že chtějí být spokojení, že věří tomu, že tam musí být něco víc, než jenom ta honba za penězma a za úspěchem. A k tomu tam přednáší lidé, kteří jsou opravdu dobrý. Michael Neal, Jamie Smart, Jacqueline Hollow jsou prostě lidi, kteří jsou absolutní špička v té oblasti, kterou dělají. A mít možnost je potkat naživo a strávit nějaký čas s nima je opravdu úžasná příležitost. A aby to bylo co nejintenzivnější, tak schválně ještě ten program dělíme na přednášky, kde člověk sedí a poslouchá. Ale já věřím, že snad zajímavější je ta odpolední část každého toho dne, kdy se rozdělíme do menších skupinek a řádově po každý šest skupin najednou a po 10-20 lidech s tím skvělým koučem nebo terapeutem se můžou ptát, můžu si to prožít, můžu si najít to téma, který je zajímá. Máme velmi rozdílný témata. Máme tam témata, co se týká toho fyzického zdraví. Donnell Mokan je můj kamarád, tak má fenomenální výsledky ohledně únavového syndromu, který je velmi komplikovaný, velmi problematický a z hlediska prostě fyziologie, kdy doktoři kolikrát ani nevědí vůbec, proč ten člověk je unavený. Už narovnali úplně všechno, dali tam ty neurotransmitery a všechno narovnali a přesto ten člověk se nelepší. A on sám si tím prošel a teďka pomáhá jiným lidem s opravdu vynikajícíma výsledkama. Jenom na základě pochopení lidské mysli se dokáží ti lidé zbavit takhle vážných nemocí. Takže těch témat tam bude celá řada, ať už umění, peníze, vztahy, nebo takovýhle výkonnost ve sportu, nebo to zdraví. Každý si najde to, co chce, ale to nejpodstatnější je, že ideálně každý najde sám sebe. Najde ten svůj skrytý potenciál, který v sobě máme, nebo ještě lépe než skrytý, tak vrozený potenciál. On je, z mýho pohledu je dobře viditelný. Já na kohokoliv kouknu, tak v něm vidím ten potenciál, nebo skoro na každém člověku to vidím. Ale většina lidí o něm sama neví. Mají v hlavě spoustu kondicionování toho, co dokážou, co nedokážou, co je společensky správný, co je nesprávný. A místo toho, aby poslouchali sami sebe, že se každý jsme se narodili s nějakýma schopnostma, přednostma, máme fenomenální dovednosti. No a často sami sebe zaškatoukujeme někam a děláme, držíme se při zemi, vyhýbáme se těm nebezpečným zónám, nebezpečným pocitům. A to je hrozná škoda. Takže tady během těch dvou dnů si to lidi můžou vyzkoušet na vlastní kůži, poslechnout si, co si o tom myslí nikde, ale vyzkoušet si to sami za sebe, poznat sami sebe a pak zase vyrazit do každodenního života
často úplně s novým pocitem a s novou chutí do života. Hezky jsi to řekl. A ty tam budeš mít jak nějakou přednášku, jestli se nepletu? Už víš téma? Co to je realita? Co to je realita? Jako, uvidím, co tam budou všechno povídat, ale těch pohledů na to je opravdu hodně. Takže to zkusím vzít z pohledu vědeckého, co jsem se naučil, protože to je jedna část toho, jak se dozvídáme o věcech, je, co nám řeknou vědci. Ale pak je tam ta druhá část, kterou já považuji za ještě podstatnější, a to je osobní prožitek. To, co si my můžeme ověřit svojí vlastní zkušeností. K čemu mi je, když mi někdo řekne, že moje tělo je v pořádku. Když mi doktor řekne, že se mnou je všechno v pořádku, ale já se cítím pod psa. Čemu mi je, když nám dokonale teorii fyziologie toho těla, jak ty chemikálie působí a že štěstí a serotonin jako jdou venku v ruce. Ale já jsem nešťastný, mám všechny hladiny v pořádku, doktoři mě změří a já se cítím nešťastný. Jak můžeme chápat dokonale, jak se spojují neurony a tohle, ale pokud nemáme chytrý nápady, tak čemu mi tohle stojí? Takže se na to zkusím podívat tady z těch dvou pohledů, co nám říká věda, nebo co já vím z toho, co nám říká věda, jak je to báječný se všechno zase učit, věci učit, ale jak velký rozdíl je, když se podíváme do svého vlastního prožitku. Jaký rozdíl je mezi tím intelektuálním porozuměním a tím zažitým porozuměním. Jako teorie jízdy na kole a jízdy na kole. Teorie chuti medu a reální ochutnání. Já miluji obě ty části a fandím oběma těmhle částem. Ale ty změny, které se v lidech dějou, je, když to pochopí na svůj vlastní, když se to zažijou na vlastní kůži, když to opravdu pochopí bytostně, když začnou věřit sami sobě, svýmu vlastnímu prožitku víc, než tomu, co se někde naučili ve škole. A nebo to dokážou nějakým způsobem na sebe napasovat. Super, tak děkuju. Tak kdybyste chtěl, tak tady pod videem vidíte odkaz na konferenci, můžete si objednat lístky. Tak jo, děkuju, Martina. Děkuji za pozvání a budu se těšit na konferenci.